Ano. Co to je, kurva? Sáček. Co to je? Smokey to dělá. To pálí, že? A co to je, sáček? Aďo, rychle to rozkraj, prosím tě, než to někdo sní. Odskočilo. Tady ani není nožík. Máš tam dvě nejlepší suroviny. Lehačka a granko. Kolik si dáte, hoši? Já si myslím, že zatím je to taková francouzská pochoutka, novinka. Ty kokotí, vole. No, a teď bychom ti rádi popřáli. Tak, pojďme. Takže Áďo, protože ráda mluvíš o hovnech teda, a většina tvých historiek se skládá jenom z hoven, a jsme ti přinesli něco na finálový produkt k narozeninám, ať máš dostatek, jo? Ano. A to máš od nás dohromady s Tomáškem. Zásoby. Aďo, když už teda i ty hovna, tak a i krámy tam někdy, tak ty tady dáváme pořádné evity, vložky, a to vydrží, má to 4 kapičky. 4 kapičky, takže savé. No, a jelikož ty hovna smrdí, tak tady máš, říkali, nejvoňavější na trhu, doposud vyrobené. Opravdu, to jsou to kuličky, takže úžasný design. Já doufám, že s tím naložíš velice dobře. Áďo. A ty nestíš zabalit, jako jsme z toho měli radost. No. A to je všecko. To je všechno. Tak užívej to s mírou. Jako dali jsme si záležet. A propustno.